Druhá světová válka zuří už třetím rokem. Český lid je utiskován německou protektorátní správou a podzemní odboj je programově decimován precizní aktivitou třetího muže německé říše Reinharda Heydricha. Tento 38-letý zastupující říšský protektor, jeden z hlavních organizátorů holokaustu, svírá protektorát železnou rukou. Československá exilová vláda v reakci na německé běsnění vysílá do protektorátu v prosinci roku 1941 letecký výsadek se speciálně vycvičenými parašutisty, jejichž hlavním úkolem je zaútočit na pražského řezníka, jak je Heydrichovi přezdíváno. Pojďte s námi prožít první okamžiky parašutistů po výsadku oné mrazivé noci z 28. na 29. prosince roku 1941 nad městysem Nehvizdy. A to prostřednictvím geolokační hry sehrané na mobilním telefonu. Tato aplikace byla v roce 2017 připravena z iniciativy úřadu městyse Nehvizdy ve spolupráci s ředitelem Nehvizdské základní školy. Přeji vám intenzivní zážitek. Pro spuštění interaktivního příběhu je nutné stát před úřadem městysu Nehvizd. Dále již budeme pokračovat dle instrukcí. Aplikace nás po celou dobu bude interaktivně vzdělávat, ale i zkoušet, a to i fyzicky. Správně. Příběh můžete prožít jak na Androidu, tak i na iOS prostřednictvím aplikace Geofun. Hra se dá zvládnout pěšky, na kole a nebo i s kočárkem. Osobně musím říct, že jsem byl příjemně překvapen, jak mě a mé přátelé hra vtáhla do děje. Nastal čas, kdy je třeba tuto dovednost prokázat. Takže najdi granát. Dobrá. Tak tady jeden máš. Tvůj úkol je nyní prostý. Natoč na video, jak se správně hází granátem. Hlavně ho před hodem nezapomeň odjistit. Přejdeme k polnímu výcviku. Tvým úkolem bude uběhnout 500 metrů do 3 minut. Cestu, která vede za mostem doprava. Tak ty běž, čas tak si běžíme, no. Shadow in my demise, don't you act so surprised, oh yeah. Look at me, you might go blind. Future too bright, I pretend I don't mind. Let me find another catfish. Teď přišla tvoje chvíle. Nyní si můžeš vybrat, kterou roli přijmeš a v čí kůži se rázem ucitneš. Tak koho, Kubiš nebo Kapčíka? Josef Kapčík. Je hluboká noc, právě si přistál. Ale něco tady nehraje. Atentát na Reinharda Heydricha byl považován za nejvýznamnější odbojový čin v okupované Evropě a měl takový ohlas, že Británie a Francie odvolaly své podpisy pod mnichovským diktátem, který v roce 1938 připravil Československo o více jak třetinu jeho území. V celé historii druhé světové války šlo o zcela ojedinělý případ, kdy se úspěšně podařilo násilně zlikvidovat některého z vysokých nacistických pohlavárů. V tomto ohledu šlo o zcela unikátní akci. Kruté řádění nacistů, které mělo být odvetou za Heydrichovu smrt, pak v mnohem usnadnilo uznání pozdějšího odsunu německého obyvatelstva ze strany západních spojenců. A jak to celé probíhalo a co vše se stalo, musíte zvládnout už sami. Já vám přeji hodně zábavy, ale hlavně skvělé počasí.